ministryni práce a sociálních věcí. Prosím. Děkuji za slovo. Vážená paní ministryně, v příštím roce mají být navýšeny důchody o 40 korun, a to podle vzorce o růst cen a třetinu růstu reálných mezd. Důchodci to vnímají, a oprávněně, jako výsměch. Jsou tím pobouřeni a já jim bohužel musím dát za pravdu. Já bych se na jejich místě takto cítila. Než dostat přidanou směšnou částku, je možná lepší nedostat nic. Jednorázový příspěvek, který jsme se pokusili alespoň zmírnit nejhorší dopady, většina důchodců bere jako klasické držústné, ne-li přímo jako politický úplatek. Ale situaci to systémově neřeší. Obdobná situace nenastala poprvé a bohužel, pokud se systémově nezmění zákony, pravděpodobně ani naposled. Co uděláme, pokud budou ceny inflace i mzdy pro příští rok stagnovat a zvýšení důchodů bude dle stávajícího vzorce pro následující rok opět směšnou parodií, třeba jen 4 koruny. Také jim je pošleme? Budeme znovu hledat cesty přes jednorázové příspěvky? Budeme znovu licitovat, jak při Mariáši, zda přidat 600, 1000 nebo 1200? Jsme jako poslanci skutečně připraveni spáchat politickou sebevraždu, nebo stávající zákon změníte? A proto se ptám, paní ministryně, jste připravena připravit a prosazovat systémové řešení? Pokud ano, tak jak a kdy vládě takový valorizační mechanismus, který zajistí úměrnou a především důstojnou valorizaci, navrhnete? Prosím, paní ministryně. Vážený pane předsedo, kolegyně a kolegové, co se týče těch současných valorizačních pravidel, tak ta tady platí už hodně let s určitou výjimkou těch předchozích vlád. A já vlastně, když tato vláda nastoupila, tak jedna z prvních věcí, kterou já jsem nesla na vládu, bylo zpět zavést ten mechanismus tak, jak je dnes. A zároveň jsem tenkrát na jaře 2014 nesla také návrh na to, aby vláda znovu získala zmocnění v některých výjimečných případech, kdyby právě byla nízká valorizace, ji navýšit. Pro rok 2015 vláda vlastně zaručila určitou výši valorizace taky mimo ten daný mechanismus. Nicméně tenkrát jedna z koaličních stran hnutí ANO byli proti. To, že se tak stalo, že já se jinak domnívám, že skutečně důchody by měly růst tak, jak prostě je inflace a reálné mzdy, že na tom nic špatného není a bohužel, ale je to s určitým zpožděním, se nám ukazují ty indexy, takže stejně jako vy, pro mě těch 40 korun samozřejmě je také naprostý výsměch, proto se to v letošním roce kompenzovalo tím jednorázovým příspěvkem a to, že se licituje o jeho výši, no to se prostě licituje jenom z důvodu toho, že u nás těch lidí, kteří pobírají důchod a který se to týká, je 2,9 milionu, což je opravdu už téměř třetina, nebo blíží se to třetině počtu našich obyvatel, takže každé sebemenší zvýšení v tom státním rozpočtu, když se to vynásobí, bohužel dělá poměrně velkou částku. A jinak znova opakuji, že já jsem zase i v letošním roce nesla na vládu návrh, aby ta valorizace byla zafixovaná na určité procento, aby se toto nestalo. A zase jsme byli za ČSSD sami, takže se to neprosadilo, ale neprosadilo se to prostě čistě z důvodů rozpočtových. Teď se očekává, že pro valorizaci od roku 2017 už to bude příznivější, ty ukazatele, a že by se skutečně ta valorizace i podle toho stávajícího mechanismu tak, jak je měla pohybovat v rozmezí mezi 200 až 300 korunami. A pro situaci, kdyby se zase měla opakovat ta situace s tou strašně teda nízkou inflací, tak vlastně skupina koaličních expertů, která
teď definuje parametry toho zmocnění pro vládu, na kterém už jsme se teď všichni shodli, že by tedy mělo být. A jenom bych ještě připomněla, že tady myslím platilo asi 15 let a za tu dobu je různé vlády využily, myslím, třikrát. Prosím, paní poslankyně. Já ještě ve zbývajícím čase si dovolím položit otázku nebo dotaz, který i já dostávám při setkání s našimi občany, zda by nebylo vhodnějším řešením pravidelně valorizovat všem důchodcům důchod o pevnou částku. Zejména u nižších důchodů v pásmu do 10 tisíc dosavadní procentuální valorizace nevede k tomu, aby tito důchodci nebyli ohroženi pádem do chudoby a použitím jen procentuální valorizace se vlastně ty nůžky mezi těmi důchodci dále rozvírají. Prosím, paní ministryně. Ano, o tom my také diskutujeme v tuto chvíli zřejmě, ale jeden z návrhů, který už půjde do legislativního procesu, bude zaručit určitou minimální výši toho nejmenšího důchodu vzhledem k částce životního minima. Ale co se týče tohoto návrhu, tak to máte pravdu, já to také slýchám, nicméně tady máme rozsudek, tak a teď nevím, co to, myslím, že to byl nejvyšší, nebo ústavní soud to byl dokonce, který vlastně nás už jednou napadl za to, že my máme příliš velký, nebo ten systém máme příliš založen na solidaritě a je vlastně svým způsobem diskriminační vůči těm lidem, kteří si vydělávali za svého života hodně vysoké důchody, protože je tam strop, takže my pořád tady u toho vašeho návrhu vlastně balancujeme s tím, že bychom rádi více přidali těm nízkopříjmovým, ale zároveň moc vlastně nemůžeme, protože ti lidé, to vlastně platí ti lidé, kteří vydělávali, měli velmi vysoké výdělky a nedostávají ty důchody v tak poměrné výši vysoké, jak by vlastně měli.